Už od 90. let minulého století vychází frenštátský zpravodaj, který se zaměřuje na aktuální dění ve městě i na radnici. V letošním roce jej čeká několik změn. V rámci vedení radnice, rady města i zastupitelů jsme se rozhodli, že budeme zpravodaj dávat do každé schránky. Doteď to bylo tak, že se ho občané museli kupovat. My jsme se rozhodli díky tomu, že jsme ušetřili na personálních nákladech na kulturním domě, respektive na celé té tematice kultury ve Frenštátě, tak tyto peníze přenést do frenštátského zpravodaje. Obyvatelé Frenštátu tak nově získají zpravodaj zdarma. Náklad se zvýší na 4600 kusů a distribuce bude probíhat vždy na začátku kalendářního měsíce. Budeme připraveni i na případy, že někdo nemusí dostat zpravodaj do schránky tím, že třeba bydlí v chatě nebo v nějaké nemovitosti, která tu schránku nemá nebo se k ní nedá dostat, a zpravodaj bude zdarma umístěn k distribuci i na recepci městského úřadu, potažmo poliklinika ve Frenštátě nebo jiné veřejné budovy. Měnit se bude také jeho vzhled. Místo černobílého obsahu se bude nově tisknout v celobarevném novinovém formátu. Vzor jsme si vzali například z Rožnova, kteří také tisknou vlastně zpravodaj v té nižší kvalitě tisku a mají ho plnobarevný. Ono to potom doopravdy ty fotky vypadají mnohem lépe než v tom černobílém tisku, protože z toho rekognizovat třeba obličeje svých známých není tak jednoduché. Rozsah 24 stran zůstává i nadále zachován. První zpravodaj v nové grafické úpravě, který půjde rovnou do schránek občanů, bude takzvané prázdninové dvojčíslo. To obsahuje například přehled akcí letošního frenštátského kulturního léta. Vítám vás v obřadní síni frenštátské radnice při slavnostním ocenění osobností frenštátských škol. Slavnostní ceremoniál, na kterém se předávala ocenění nejlepším frenštátským žákům a studentům, proběhl 21. června v obřadní síni městského úřadu. Jsou to dnes zejména děti, které dosáhly nejenom těch úspěchů v oblasti vzdělávání, ale i v osobním životě a v jiných mimoškolních aktivitách, jako je sport, kultura a umění. Takže musíme si toho vážit, protože tu naši společnost a Frenštát posunují o krok dále oproti ostatním městům. Nevěděla jsem to do poslední chvíle, že nějaké ocenění dostanu, ale ve škole pomáhám s různými soutěžemi, chodím na ně. Byla jsem na biologické olympiádě a recitační soutěži a celkově pomáhám, jelikož chodím do hereckého kroužku, tak moderuji různé akce, jako je akademie nebo Den města. Osobnosti navrhují ředitelé jednotlivých škol. Konečné slovo má pak městská rada. Během posledních let jsem se podílela na hodně koncertech a mnoha akcích. Hrála jsem na různých místech zajímavých, takže myslím si, že proto teda, že nějaké takové zúročení za ty roky. Já si myslím, že to máme za to, že vlastně do toho dáváme, co můžeme. Nečekala jsem upřímně tady to ocenění, že ho dostanu zrovna já, takže mě potěšilo, že jsem byla vybrána, ale myslím si, že i mě, i všem, co tady seděli, to dalo asi motivaci dělat to dále, že to mě to znamená, že nejenom naše okolí v Astře to vnímá, že to děláme, ale že to vnímá vlastně i město Frenštát a že byli ochotní nám za to udělit ocenění. Ocenění obdrželi z rukou starosty města věcný dar, pamětní list a finanční dar ve výši 1 000 korun. Doopravdy vidím, že tam ten růst je, potenciál tam také určitě je. A já věřím, že se z mnoha starých těmi osobnostmi ještě uvidím v dalších letech a že to neskončí jenom oceněním osobností školy, ale i dalším oceněním například třeba města Frenštát. Už po třetí v řadě připravila Frenštátská knihovna letní geolokační hru, určenou nejen milovníkům knih a geocachingu. Jde o letní aktivitu knihovny, kdy každou prázdninovou neděli schováváme ve Frenštátě a okolí jednu knihu. Na sociálních sítích knihovny pak zveřejňujeme buď GPS lokaci, nebo jen fotku místa a je na pátračích, zda se na místo dostanou včas a zda tu knihu ukořistí. Tato pátrací hra má velmi dobré ohlasy od lidí, a někteří vlastně to pátraní berou i jako nedělní výlet a možnost podívat se na zajímavá místa v okolí. Kromě krásné knihy získá nálezce také roční členství v knihovně zdarma. Úspěšné pátrání je potřeba nahlásit na sociálních sítích knihovny. Na místě pak zůstává speciální kartička,
která informuje o tom, že někdo byl již rychlejší. Pokud ten pátrač knihu nenajde, a tak nám přesto může poslat fotku z toho místa a my ji pak zapojíme do dalšího slosování o ceny, které pak probíhá vždycky v září a zase soutěží o nějaké knížky a reklamní předměty města Frenštátu pod Radhoštěm. Knihy jsou většinou uloženy na veřejných místech, někdy lépe a někdy hůře dostupných. Dáváme to tady jako přímo ve Frenštátě, v blízkém okolí, takže je to i v Tiché, v Kunčicích, v Bordovicích, Lichnově a Trojanovicích. Pokud by se stalo, že by se nikomu z kříž nepodařilo vypátrat, bude knihovna přidávat další indicie a nápovědy. Více informací a kompletní pravidla najdete na webu Frenštátské knihovny. Hra startuje už v neděli 2. července. Prázdniny se pomalu blíží a s nimi pokračuje i letošní frenštátské kulturní léto. Stejně jako v minulých letech, i tentokrát se můžete vypravit na sérii koncertů do místního autokempu. Návštěvníci se mohou těšit na vystoupení legendární folkrockové kapely ze Zlína AG Fleck, která tuto sérii koncertů 7. července odstartuje. A dále máme připravený koncert kapely Neřeš Trio a v srpnu pak za námi přijede berounské uskupení Ponožky pana Semtamťuka. Začátek všech koncertů je vždy v 7:30 večer. Autokemp bude také tradičně hostit i oblíbené letní kino Minibiják Špalek. První projekce proběhne už 13. července. Pro diváky bude zajištěno občerstvení, bude připravené ohniště a kdo bude mít zájem, může si to zakoupit a opeč pekáček. A letos jsme vybrali prověřené české filmové komedie. Zmínila bych například komediálně laděný sportovní snímek Děti na Gána nebo český pohádkový film z času slovanských bohů Největší dar, který se natáčel i tady u nás na Valašsku. Začátek promítání je proměnlivý a řídí se podle času západu slunce. Další akce se chystají i do amfiteátru na Horečkách, kam můžete vyrazit například 29. července na gulášové slavnosti nebo 5. srpna na svátek dřeva. Na gulášové slavnosti jako soutěžící tým se může přihlásit úplně každý, není potřeba být profesionálním kuchařem. Ty recepty mohou být různorodé, tradiční, vegetariánské, hodně oblíbené jsou zvěřinové, ale určitě můžete překvapit nějakým svým tajným receptem a potom záleží na porotě, která tam bude, jestli ten váš recept vyhraje. Doporučuji vzít si krabičky, ať máte možnost ochutnávat i doma. Kompletní program frenštátského kulturního léta, začátky projekcí letního kina, ceny vstupného na jednotlivé akce a předprodej vstupenek najdete na webových stránkách kulturafrenštát.cz.